Kámo, to za sevěni zabiju. Tak, pojď, dám to. Prosk, co je? Co je, babi? Tyjo, ty jsi tady neudělal, už máš za chvilku narozky, zatím si neudělal žádnou práci. Ty, já tě tady vyhodím z toho za chvilku. Dá, pojď sem. A mazej! Hej, ty hajzle, vole, co ty děláš, vole, tě ukradnu, vole. Tango, pojď sem, vole. Ne, brácho, nech mě na pokoji. Já tě, pojď sem, já tě zabiju. Takže, jo. Pomoc! Jak kradu malé děti. Takže, čo ty lidi, vítám se novýho videa, dneska budeme hrát Wobbly Life. A půjdem tu takhle, tyjo, Tokyo Drift. A půjdem tu dělat různé úkoly a my jsme teď A točím se, jestli točím, nedělám tango. Tango. Tak jo, kámo, mohli bychom udělat nějakou práci, třeba tady u Wobbly Láka, vole, nevím jak se jmenuje. Tak jo, dámečky, jak já připravím auto. A co job? Vole, už jdeme, kámo. Hele, ty říď, já otevřu auto. Jo, otevřu se. Řídím. To jedem. Tak. Mám 6 minut. Tyjo, kámo, ono to neřídí, ono to nezatáčí, Já vím, ono se hrozně blbě zatáčí. Tyjo, ježiši. Tak, vystup. Jdu pro to. Jdeme pro Jilly. Jdeme pro to. Paparapada. Já lítám. Tak jo. Tak jo, mám Jilly. Hej, oni mi tu připravili. Hej, kámo, hej, lidi, my si to necháme, to je náš dort, k narozkám, vole, serem na ní. Jak se volá, Víčku? Já nevím. Zavírám, jedem, dělej. A stup. Ty jsi jak Patrik Hvězdice, tyjo, na Hello? I love you. tom kamení. Já vím, já tě držím. Běž to dovést! Zachraň ho! Zachraň to Jilly! Já jdu dělat. Jo, kámo, se divím, že to Jilly, kámo, se nerozpadlo. $10, kámo! A jsme bohatý, kámo. Kámo, jdeme to prodat. Ty debilo, otevři to, ne? Počkej. Jdeme. Ty jsi mi sečel. Já se jdu pro oblečení, kámo, já už nechci být nahatej. Ne, já mám jo, dobře. Hop. Hej, kámo, mně stačí tričko. Ne, já chci tričko. Co otevři? Hej, kde seš? Já se seká ruka v trávu. Koukej, ale, koukej. Ty vole. No lidi, tohle je prostě bohouš. Opa! Zase se mi policajt, vole. Zase se mi jedem. policajt. Miju. Tak, jedeme si krásně prodat prachy. Opa! Tak, zabočím to tady. Počkej. Nedrž mě! Dětku starý! Plesnívej. Seš. Hele lidi, mohli bychom udělat další práce, nastup. Počkej, já si držím, asi udržím. Dobrý den, pán policajt, tak se máme. Já nechci policajta, vypadni policajt z mýho auta. Hej, my jsme toho policajta asi zatkli. Au. Hele, kolego, tak jo. Hele lidi, mohli bychom to tady jakoby trošku prozkoumat. Ježiši. No to je pohodě, já bych šel dělat pizzaře. Tak uděláme pizzaře lidi. 2 práci v jednom, kámo. To jste nikdy neviděli ve Wobbly Lifeu. Nějakých youtuberů, my jsme speciální, víte? Hej, počkej, ty dáš práci a připravím auto, kámo. My už máme jako taktiky, kámo. Mám to, beru pizzu. Tak pojď.
můžeš dát, no šikula. My máme na to minutu a on tady válí langoše a dává to tam půl hodiny. Co to nemůžu? Já koukej, jo. Hej, my to dovážíme babičce, ne? No taky jsem sice říkal. Asi jo. No neobjednala to úplně. Kámo, jaký trickshot! Dobrý, kámo. To dáme. Dělej. Já vystoupím. Vystup! Brzdí. To je pro pana piráta. Ale vem to. Vem to, dobrý den, pane. Máme 20 korun. Yes! Hej, kámo. A do toho. Tak pojď, tak. Děláš. Suj. Tak já jdu do krámu, kámo. Hej. Počkej, kde jsou popeláři? Budeme popeláři. Hej, já ti ukážu, kde jsou popeláři. Já si myslím, že to si to pamatuju, kámo. Já ne. Hej, lidi, jo, tady jsou. Hej, lidi, Hej, lidi, 3 práci v jednom. To je prostě jako masterpiece, jako. To jen tak u nikoho nevidíte. Ty, jaj, mě vylítly ty peníze, kámo. Ty jsi debil. Hej, kámo, mám si vzít 40, nebo ti tady nechat 20? Já ti nechám 20. Nebo já vem je sebou. Sejdeme se u popelnic, prostě u popelářů. Kámo, ale musíš si je dát do bankomatu. Třeba tam je bankomat někde. Ne, není, jo, tak nevák si je tam dej ty. Nedávej, je tam. Hej, kámo, tak mám ti je tam dát, nebo ne? No, prostě jedej do auta. Ty vole. No tam je bankomat. Tyjo, ten je otravný jak vosina v zadku. Zahnu tady! Lidi, já si tady, že jo, jedu prostě. Vodička, Neumíš řídit, jsme v Anglii, ne snad. No. Hej, ale káma si ujel. Jsi bezdomovec, kámo. Je dobrý, už tě vidím. Hej, počkej, já nevím, jestli tam půjde skok. Když tak... Uiii! Tak stůj, tady je bankomat. Tak já ti tam zahnu, abych byl show gentleman. Já jsem holka, vole. Seš, kámo. Já jsem borec. Hele. Ne borec, ale prostě kluk jako borec. Hej lidi, kámo, tady je ten glider, to bychom mohli nechat na příští video, ne? Tak jo, necháme to na příští video. Tak jo. Počkej, já chci ručičku, já se jinak bojím. Já se bojím, tak pojď ručičku, ty teploušku. Tak jo, hej, jdeme kreslit. Tak jo, já jdu za ručičku. Pustě! Já chci tudy! Jdeme. Počkej, já se jdeme na to. Můžem. Jdu kuta. Joj, ne. Kutej. Hej, pojď, dvojnásob uděláme. Sekej. Sekám dřevo nebo kameny, já nevím. To je dřevo, to vytesáváme. Haja! Tak. Dobrý, hoď to dopryč. A co máme za barvy? Hele, potřebujeme žlutou. Tohle je fialová. Potřebujeme... Já vím, co potřebujeme, kámo. Tady jsou štětce, kámo, to smícháme. Modrá. Já potřebuji jenom modrou nejdřív. Já tam dám modrou. Já už ji tam dávám. Hop. OK, no tak bílou potřebuji, jak se dělá bílá? Hele, asi... Ne, tady je bílá. Prostě bílá se dělá z bílou. Mám. Lidi, to musíme dát... 2, 3, tak. 4 žlutý. 1, 2, 3. Potřebujeme ještě jednu. Tak. Tak já jdu na černou za tu barvu. Já jdu za tě černou barvu. Tak tam dej černocha. Jo. 2. 2. Tak my to dáme, kámo. My to dáme, jsme dobrý. Asi jo, no. Já tam dám červenou a potom tam dáme oranžovou. Já jsem, kámo, červené. Já nevím. Já chci být černý. Počkej. Oranžová, ta se dělá ze žlutý a červený.
Tak. Jak se udělá, aby se byl černý, já chci být teda červený. Nevím. Já chci být černý. My toho potřebujeme 6, kámo. Pojď, to dáme. Yes! Yes! Dali jsme to! Máme 30. 30. Kámo, my se vždycky zvyšujeme o $10, kámo. Hej, kámo, ne asi. Hej, ale lidi, vidíte, jak jsme dobrý? Že jsme Sigmové. Hej, teď Takže lidi, tohle by byl celý konec videa, bohužel jsme to nenatočili, ale doufám, že to nevadí. A čau!